Ahoj a vítám vás u dalšího pokračování ze série Hobo města Praslavy a tady našeho fešáka bezdomovce, s kterým se tady snažíme přežít. Vidíte krásný, minus 21 stupňů, zima je v řiti, ale díky vašemu komentáři konečně můžeme něco udělat. Mně to vůbec nenapadlo, máme tu ty plné plechovky a opravdu se tady jich rozkraftit a dostaneme z toho prázdnou plechovku plus 3 jídla. Ečko rozebrat. Takže plechovek budeme mít víc než dost. No a teď už můžeme konečně kraftit ty naše svícny a potřebujeme, myslím, třikrát. Takže jedna, jedna, pět. Pět užívatečného hrabádi. Takže máme první svícen. Já se teda podívám radši do těch úkolů. Úkoly, úkoly, kde to máme? Kolo, sběratel. Herka. Bicyklu, aha, tak to je zatím ne, tady máme všechny hotové nebo neuhotové úkoly. Aha, tady jsme to posrali. Ne, to, že jsme dodělali. Pecka. Takže jenom jeden jsme nesplnili a to myslím bylo, nebo účelově dva. Výborně, ale co máme za úkol? Třikrát svícen a pětkrát karafiát. Já se budu ale prvně ohřát. Zapálíme a budeme mezi tím kraftit, co je potřeba tady. Pak se stejme vedle, aby jsme si udělali intelektuální koutek. Hele, tohle nepotřebuju, dejme si přečíst noviny a je to. Tak já bych chtěl vykraftit aspoň užitečné hraburdi. Aha, dobře, začínám. Myslím, že ho budeme potřebovat čtyřikrát vyrobit. Tak, výborně. Jaký máme staty? Furt se zapínám na to menu. No, není to nic moc. Tak co tady máme k jídlu? Bych se musel připravit na jídlo. Máme tu skvělou bagetku. Šutám s ní. Dáme si kapčo. A máme stat. Sakra, se si musel přiknout. Máme staty. Takže dáme štěkej. A skákej. A dáme morálku. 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 A dáme zbližování. Tím pádem by se měli mít morálku na 100. Jako já jsem spokojen. Vyhaslo nám, jsme ohřátí, tak pojďme na to. Teplota nám stoupá, krásný 20 stupňů minus. Svícen a máme 10, potřebovali jsme 5, jo, správně. Protože potřebujeme ještě jeden. Výborně, máme splněno. Já bych nejradši počkal, až se stane sněžit, ale to zvládneme. Přeběhneme, tady se si postavil další přístřešek, protože furt tady běhám. A byl jsem mokrý jak sviň. A já potřebuju kterým směrem? Kterým to bude nejblíž? Aha. A je to tady. Takže my asi ten úkol ani nesplníme. Pojďme to teda zkusit. Zkusme nastít charitu, ale já mám pocit, nebo co charitu? Já to vezmu rovnou Tondovi. A mám pocit, že bude dneska volba krále. Takže možná. Zavřenost důvodu kalamity. Takže my se nikam nedostaneme. OK. Takže jdeme na volbu krále. Bezdomovců. Buď to dneska ukončíme, nebo ještě jednu sezónu dáme. Uvidíme, jak to půjde. Možná bychom ještě jednu sezónu mohli dát. Možná už to bude vycházet asi pravidelně, ale chtěl bych zahradit už novou sérii. Uvidíme, jak to půjde. Ty vole, kde je ten barák? Z důvodu kalamity, tady ten by to měl být, ne? No nevykládej mi to. Jako teďka by se dalo čořit, ty vole, jedna báseň. Možná nedalo, protože asi... Dalo, dívej. Všechno vyčořit.
Mrzneš, máš hlad, ale lidi, kde je ten barák? Na tu volbu krále? Jo, tady. Já měl za to, že to je tady v tom bloku. Já měl za to, že to je tenhle barák. Ale z důvodu kalamity zavřeno. Hele, pojďme zpátky. Já se podívám do mapy. Nebo jestli to bude až další den. Furt Grim je doma. Tak je to divný. Hele, pojďme se osušit. Já se zkusím podívat do mapy. Nějaký hrampádí, haraburdí, porňáče ne. Do prdele. Takhle. A už začínáme být nemocní malinko, ale dobrý, zachránili jsme to. Emko. Čorka biznis kubošrot. Tady získáme. To má, ne, to nic. Máme 5 z 10. Tohle vám můžeme splnit. Kabát ne. Motorkářské brýle a vesta. Já bych to nejradši jako dojel nějak tu sérii. Kolo pro Honzu. Ale kde je ten barák? Já jsem měl za to, že to je tady ten. Už by to bylo až tady. Hej, tak to je zrada. Že jo? Bobiku. A, radši Bobiku, ne? To slyším a dělá se mi zle. Musíme jít hledat. Nezbyde nám nic jinčího než hledat. Ale uděláme to asi následovně. Já si místo šálí rupnu deštník. Přece jenom to nebudu tak rychle promočený. Promočený, ono je to jedno. Ne. Ty by se lezlo tady tím rohem. Ne. Ne. Tak já to otevřu, jako dejte mi. Ne. Že by to bylo až tady v tom baráku, to se mi nezdá. No to se mi správně nezdá. Ne. Jsi promáčený, paráda, jako díky, díky za info, co mám dělat, ty, když nemůžu najít ten správný barák. Hele, navrch to určitě nebylo. A tady to taky nikde nebylo. Já si myslím, že to byly tyhle dveře, ale proč mi tam nechce pustit? Že by se museli nějak přečkat jeden den. Valíme zpátky, ještě mi napadla jedna věc, jak to zjistit. No do řiti. Jako mět fakt dobrý oblečení, tak bych teďka šel čarovat jeden den. Všecko, co by šlo. Tak. Začíná mi pěkně chcipaní. A ještě mi napadlo. Emko. Charaktery. No, tady je Dončiča. To by byl do Libor Petula. Ne, to nás nezajímá. Marty, taky ne. Monty, Majzre. Tadyk. Paní Laudová a tady je paní Emka. Z té ulice jsem určitě nelezlo. Nebo že by to bylo o ulici vedle. Hele.
Sakra, že bych se spletl o jednu chlicu. To by nebylo nic neobvyklého u mě. Že by to bylo tady až u prioru. No, necháme se překvapit. Jo, pardon, tak tady to je. Můžete něco vyčeřit, když jsme tu, pánové? Bych vám to rád vybral, jako zbytečně svítím, ale možná aspoň jde něco vidět víc. Jo, než teď mě. Každopádně pro vás určitě. Nic, nic. Tady nemůžu nic vybrat, taky nic. Hej, proč netopíš? Máš tu barel? Ty vole, nemáš. Tak, chci se stát tím žebrácím králem. Jak se na to má popularita? Jak na to má popularita? Buď si part tě velmi respektuji a znáve, je to neskutečné, ale máš reálnou šanci uchvátit titul příštího žebráckého krále. Já vím. Tak. To místo jen hodne pouze králi. Takže asi ještě to není. A ta volba možná bude až večer, těžko říct. Já chci udělat jednu věc, tady se stavit k nám do bivaku. A mohli jsme to risknout, mohli jsme pokrást co nejvíc, co půjde. Hele, zkusíme vybrat auta, takový kraviny. Tak, první dobrou. Zámky, rádio, pojďme. Já tam potřebuji totiž si vzít lampu a křeslo, pokud ho tam teda mám. Jsi promáčený, díky za info, díky, ještě že tě mám. Tak, co máme v tom? Ve skladě máme... Hele, máme tady toho dost. Tak, ať máme natopení. Škoda, že to nejde z toho skladu tam rovnou lifrovat. Co, jak jsme to na zdravím? 20. No, léky si nekoupíme. A já potřebuju tohle. A tohle. A teďka můžeme vykraftit pijánský koutek. Intelektuální koutek. Takže když budeme mít knihu, dostaneme větší bonus za to, když si přečteme na tom, v tom koutku. Já bych teda mohl ale použít tohle. Tyhle smradlavé gatě. Tuhle smradlavou bundu. A tyhle gatě. Asi jo. Máme smradlavý a můžeme něco aspoň... Tento nonc, ale první chci zkusit intelektuální, temný, mámožem. Pak pecka. Takže máme další věc vykraftěnou. Tady asi ty červené kontejnery nic. Takže bychom šli za riskem, se podívám. To ten třeba by mohl stát za to. Tady na nás nesněží. Aha. Tak vlastně by se toho asi hodně vybrali před minule a ono se ještě nerespawnulo. Tak, ahoj, takže obchodovat. A co bych ti mohl prodat? Hele, tohle není špatný. To ti prodám. Luxusní kabát. Hele, to bys asi mohli mít fárací kabát. Mohl bych ti prodat tohle je úplně k hovnu. A tohle ti prodám a tyhle troje boty. Aha, satanovy boty. Paráda, tak já ti dvoje prodám. Jsou mi k ničemu. Tašku, že bych ti prodal, počkej, jak jsme na tom s taškama. 70, 50, OK, prodám ti, nazdár, teď jsme se viděli.
obchodovat tašku, igelitku ti taky prodám. A že bych ti prodal tu šmradlavou čepicu. Za 10 prodám, to si nechám. Tady nějaké polobotky. Ty jsou lepší, ne, ty mám promáčení obrana, charisma, mráz, obrana. Dobře, takže kdybychom se chtěli oblíct do lepšího, tak bychom mohli teda zvolit tenhle kabát. Promáčení plus 20, ale mráz minus 7. OK, aspoň budeme na farání a tuhle satanovu džisku ti obchodovat jednu prodám. Kapacita plus 48. Ty vole, já jsem myslel, že jsi pod střechou. Já jsem dement. Nebyl jsem. Tak už to všichni víte. Tady máme ještě, vlastně. Je vůbec bez tohle pít? Nevím, čemu to je dobrý, ale zatím ho pít nebudem, toho démona. Vysušíme se a já bych ještě teda zašel, když máme ten den volnej, než bude volba krále, tak bychom zaběhli za nádraží, tam jsou taky nějaký ty popelnice, tam kde jsou ti hlídači a auta a prostě to vyčorujem, co to bude. Dáme si čorka den. Protože bohužel nemáme co jiného dělat, když nás to nenechá nic dělat. Aspoň tady jsou ti kreténi, co by nás buzerovali a chtěli nás být. Tedy stejně jsme zbyli my vždycky. A máme tady zrovna smartbook, tak si to pak ukážeme, jak to funguje. Tady žádný auto nevidím. Ale nádraží vysílá, což je důležité. Tady vzadu nevím, jestli byly nějaký rozumný kontejnery. Tyhle plastiáky mě moc nezajímají v tuhle chvíli už. Ještě by to chtělo se zdokonalit ve fárání, aby se tam těch šrapnelů měli co nejmíň. Teďka máme čas, nikdo nás nebude otravovat. Akorát budeme mrznout, no. Tak, to bychom měli projít to. No a jdeme dál, zkusíme najít nějaký barel. Možná, nevím, jestli něco najdem. Za to serem. Na to kašlu, tam by mohlo něco bejt. Tady máme auto, dobrá. A tady byly ještě nějaké kontíky, že jo? Jo, tady je zrovna ten velký, ale nemáme tady barel. Což je škoda. Hele, berem na prodej. Vypadá to, že budeme fakt brzo nemocní. Ale tak co se nedá nic dělat. Nedá se nic dělat, no tak hold, kolik máme nemoc? 29, nějaký prášek asi mám. A hned se tam někde vzadu ohřejem, tam bude sud, si myslím. Ale napřed vyčorujeme auta. Dneska máme vydělávací den. Co je? Hele, lékárnička, tak ta se hodí. Kdyby náhodou nějaký zdravíčko nám padlo, tak máme aspoň lékárničku bonus. Prachy. A auty, vole, 160 kaček. Tak to se vyplatilo a tady si myslím, že barel je v tomhle úseku. Takže si tady dáme malinko dokupy, vybereme to auto a vybereme ty popelnice. Kde ten barel tady? Tam je. Tyjo, zdraví nám jde dolů jako svíň. Tak, jak jsme na tom? 36, máme teda nějaké léky. Teplota, nemoc, minus pade. Hele, tak tomu ještě chvilku můžem dát.
Morálka 44, jídlo, zdraví. Tak si dáme tady k hamiku. A to nám dá i 10 zdraví. Dáme si to. Jak jsme na tom ze sraní? 35, no, tak ať se nám zase nepokaká. Pak zaběhneme domů, viděl bych to, test na ten intelektuální koutek. No a zkusíme zajít, jestli bude ta volba krále, pokud ne, tak bychom šli asi vzývat satana, ať nám hodí nějaký ty úlomky. Aspoň si naskýlíme level zlodějina a kradení a zámky. Jo, ne, ti to pětkrát řekne ne. Hele, já ty flašky kupuji jak debil a tady máme dvě vedle sebe. Tři vedle sebe. To fakt chceš, ty jo. Čtyři. Co to je za popelnicu? Jo, to je na sklo, já jsem dement. Že mi to nenapadlo předtím to vlíct do popelnice na sklo. Je to logický, mě to až teďka došlo. No, budeme mít něco pak navrácet nějaký petky. Tohle chci. Teď jsem zapomněl, že musím dvakrát. Tak, vybereme auto a ještě tady ty popelnice dvě. A můžeme valit zpátky. No, moc mi to dneska nejde. Ale k šperháku máme, že bychom si mohli udělat fakírskou postel. Další kniha, paráda. Mrzneš, neboj, za chvilku se ohřejem. Tady bude nějaké jídlo, ale beru, protože je to zamčený. Ale nekuckej mi tady. Další prachy. Na prodej. Opravíme rádio. Ještě bychom mohli doma poopravovat nějaké věci teoreticky a pak je prodat. Ještě ten intelektuální koutek nám chybí dodělat, ale ten teda IT koutek, ale nevím, na co na něj budeme potřebovat všechno. Bereme všecko. Ty nedělej, že ti je zima. Já myslím, že tohle byly poslední taky popelnice, které nám chyběly. Pro rabování, jinak jsme měli vesměs všechno projít po městě. Nůž, ochši. Tak to chceš. Přemýšlím, jestli se k tomu rejskovi nastavíme rovnou. A neprodáme mu veškeré věci. Já se teda zase s dovolením ohřeju. A máme čím se ohřívat. Co to zdravíčko 48, hele, ještě mu trošičku dáme. Unava, hele, 44 morálka. Lupni tam jenom porňáč pro jistotu. Aspoň věříme. Věříme v ženy. Nejspíš. Tady u nádraží vlastně žádné auta ani nejsou, takže my to můžeme vzat k Grayskovi, potom od Grayska mezi policajty, tam vybereme auta. No. A valíme směrem domů. Ne, není tady ani auto. U Montyho asi nic. Tam se na kluci barel nemajou rozdělané, když bychom se tam zahřáli. Tady není nic zajímavého na kradení. Ale tady ještě jedna popelnice, teoreticky. Tady je jedna velká. Nevím, jestli jsme tady minule byli. Tady máme případně barel. Nebyli. Tak, další prachy. Doufám, že má Rejsek hodně peněz u sebe dneska. Když mu takhle všechno budeme dávat. Ale hrací automat. Tak ten ještě nemáme. Kámo. Další bunda.
Kandák. Beru medvídka taky, ať si můžeme s čím hrát večer. Tak, ty vole, hlavou do zdi. Hlavou proti zdi se říká, že? No jo, ale než tam doběhnu, tak budu nemocný. To nechceš. Tak, nemoc 52. Dobře, takže já jdu lupnout jedny prášky. Odhodlání, nemoc. Navíc jsme jedny našli, takže se nám to rentuje. Zdraví jsme na tom v pohodě, to jsme na nějakých 53%. 62 jídlo, takže lupni tam jenom extra speciál, vitalitní. A hlavně se neposer, ty vole, to nám dalo 25%, no jo. Už se hlásí velká, ale tady si asi nikde. Jdem to tam naložit. Dej mu pořádně, dej tam to, vytlač to. Ten je ale točňák. Co? Výborně. Tohle můžete dělat, ale když máte papír, jinak ty budete smrdit jako svíň a to nechceš. Žrejsku, kamaráde, jdu za tebou, jdu ti všechno prodat. A já bych, myslím, mohl ještě vybrat ty auta. Dáme si to dneska takový, možná to bude trošičku delší, než doběhneme domů, ale já bych toho využil právě ještě co nejvíc vykrást. Tam ještě jedno auto je v tom průjezdu, ale to už nás tak netrápí. Tam nikdo nebývá, takže tam se to dá vykrást kdykoliv, ale tyhle na té ulici přece jenom je lepší vybrat teď, aby nám to ještě nevybrala nějaká svině. Ty vole, děkuji tam autorády, to je pecka. Čus, čuzo. Risku, mám pro tebe nějaké věci. Čusík. Obchodovat, takže ti prodám tohle, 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 tohle. A to če? A tohle taky. Ty jo, dívej se, 7000, kolik máme? 7700, další 3 kg čak dobru. Já myslím, že to se dá. Že to se dá. Pojď, zatopíme dneska. Dneska teda vidíte, jak se rozdělávají ohně. Tady to máme teda, můžeme postavit. No a víte co, utneme to dneska u nás v bráku. Já počkám pak do rána, no, stejně, když doběhneme domů, tak už ráno bude. Ale uvidíme, jestli náhodou nebude ta volba krále. A tam bychom se podívali v příštím díle. A uvidíme, jak to dopadne celkově. Já doufám, že mi to třeba napíše, že se blíží volba krále, ať se všichni sejdem. Tam už jsme to vybrali, to auto. Takže pojď, tady jsou dvě nebo tři. Dvě. Se policajtama. Čepice na prodej. Kdybychom ještě pokračovali, tak já už bych přišel nakoupil pořádný hadry. Našetřili bychom už na nějaký ty značkový hadry, tyjo, že bychom jich vůbec nemrzli a nebyli promáčení. Což by nám pak taky ušetřilo dosti starostí. Kolik peněz? 137, beru. Ale ty zámky dám do krásně nahoru těma autama. Ústřice. Hele, výborně, další sraničko zajištěno. Ty vole. No, další knížka, no, tak to bude počteníčko.
No a tady už žádný auto, myslím, není, takže jdeme domů postavit to, zahřát se, testovat, jak to funguje a samozřejmě se rozloučit, jak se sluší a patří. Tvoje energie v prdeli, no já se pak asi rovnou prospím. Teplé, ale první se zahřejeme. Tak, kde to máme? Tady. Hoď tam něco, já se podívám vlastně na ten nůž. Co jsme dostali? Zbraně. Mačeta, ty ne, co jsme dostali? Nůž? Neříkej, že to bude otvírat na konzervy. Co jsme to našli? Tohle. Hustá dýka. Aha, ukryt, vybavení, level 1. Tak. Hustou dýku si dáme na poličku. A co tady máme? Herní automat, počkej, takže... O, lidi, my si uděláme herní automat. No to mě ho vyndej. Tak je dneska úspěšný den, hele, na vynálezy, nebo spíš vybavení ukrytu. Takže dneska budeme vybavovat ukryt. No, ty vole, teď jsem se usušil. Mám tu bordel doma, měl bych si to uklidit. Takže. Herní automat. Výborně, pijanský koutek máme, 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 temný oltář máme, máme, máme. Na varnu nemáme co? Hrnec a bombu. Hrnec opravdu nemám. Což mě sere, ale počkej, nemáme už náhodou jeden automat? Nemáme, že ne? Ne, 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 ne. Ty vole, já tu mám bordel. No, takže, trošku tady musím uklidit. Erko, Erko, Erko. Tak, tady bych teda viděl... Pijanský koutek, teda intelektuální, takhle u dveří, no, paráda. Bavení pětkrát, umí si komplexní. A dáme si tady někde ten automat. A ten bychom si mohli dát klidně hned tady ke dveřím. Ale když přijde Furgrim, zapaří. Doufám, že to dá nějaký prachy. A sedačka samozřejmě nesmí chybět u toho. Tak, co to umí? Ty krása. Dobrý, hele, pak můžeme pařit. A tady můžeme teda číst ty knížky. Čtení. Seriózní kniha. Kšeftaření plus to. Hele, dobrý, dobrý. Takže jo, hele. Já se zahřeju. Já se vyspím. Nebo víte co? Ještě dočteme ty ostatní knížky. Ale dává to hodně teda, to je fakt. A C-čkem se to dělá, ne? Čím se to dělalo? Parametry ukrytu. Erko. A můžeme otevřít další bonus. A to bude... plus 20 ukrytů, regenerace, zdraví, regenerace, spánek, ukrytů léčí nemoc. Tvůj kořínek, na ty stavy začne ovlivňovat vaše zdraví až po 10%. Pragmatik. Urychluje proces spaní a konání, jasně. Zkušený. Plus 1 konverzace a fárání, odhodlání. Zázemí. Voda, mráz, imunita, otrava. Je business tady? Nebo ten sklad? Nebo? Já si otevřu to pragmatika asi. Ano. Dobrý. Hele, takže ještě jdeme dočíst ty dvě knížky. Škoda, že to asi nemůžu svítit, že? Tak nevidíme, co tam je. Hele, jednu knihu si necháme na ráno. Takže... počkej, když jsme u toho, co máme ještě? Vybavení. Hele, nůž. Konzerva. Konzerva. Bedinka. Bedinku dáme k bedince. Ty vole, těch mám. Kandňáky, kandňákům. Můžu tady prodávat benzín.
Tohle si nechám, židle půjde tady pod stůl. A křeslo půjde tady. Tak, knížkám a stůl, tyjo. No zatím to nechám takhle. Není to krásný? Je to krásný. OK, takže já se s vámi loučím, díky, že jste se sledovali. Díky vám opět za nějakou super radu, už dopředu. No a u dalšího pokračování tady zhoba. A uvidíme, z kolikáté epizody dnes poslední. Se těším. Ahoj.